Kráčovské váš Karol Škodajovice, celé krásné ještě solisté, Kateřina Valentina Borešovi a Milani Prajka a do toho všeho Franta Faloš. Teď prosím pěkně, vy nevíte, co vás čeká, že? Já jsem to neviděl také. A dozvěděl jsem se to těsně předtím, že budeme i křtít dneska. Budeme křtít nové CD téhle krásné kapely. Takže teď se nachystá pomalu křest a já jsem dostal za úkol poslat ze sálu zákonné manželky muzikantů sem za mnou. Ne, na pódium už jste. Nebleze všechny zákonné, podotýkám, ne milenky, ne nezákonné manželky, zákonné manželky a už kráčí. Už vidíte, pokud děvčata podívá krásu, je to mladá paní Hana Burešová. Poštere máme všechny Burešová. Ještě přijedou z Kojčic a ještě někdo od Burešů, prosím pěkně, ať přijde sem, protože byla zvolená, oni zjistili, že nemají potra žádnýho. Takže že potřenka, Hanka Burešová se svým milovaným manželem Mirkem Burešem Nestřilého mě teďka pokští nové CD. Kdo chytne špunt, dostane CD zdarma. Je to tak, oči? Vyborně. Tak. Máte suvenír. Suvenír z toho. Z tohohle čtu. A než to chlapci vybíhalo, tak já mám za úkol pozvat někoho sem. Tady ta kapela je totiž velmi specifická, že nemá žádného kapelníka. To je bordel jak svíňa, že? Tady přesal všetci kapelníci, protože kapelník si účtuje příplatek a oni si to účtují všichni. Takže teďka tady není žádný kapelník. Tak teďka někdo, kdo k tomu CD něco řekne, hoši Lukáš třeba, to je autorský potentní člověk. Takže já si myslím, že by mohl, nebo vedle jeho parťák, to je právní záštita všeho, co se tady děje v té kapele, dělá hlavně rozvody a jiná řízení, autorská práva řeší a nikomu se nechce mluvit, nic. Lukáš něco řekne, ale my jsme jí mohli zaspívat živýho, kterého, že jo? Že bychom povstali teďka, pojďte, ať vás nebolí padel, ještě to nechvílo. Takže pojďme jim připít, oni nám hrají, pokud hrají krásně, tak zkusme, ať se to CDčko prodává, protože oni z toho budou mít peníze a budou šťastní. Takže ať se jim daří chlapců, takže pojďme všetci živýho. Takže teď si vychutnáme krásné melodie muzikálové v
podání solistů, předních orchestrů, solista Filharmonie Bohuslava Martinů, Věra Budeš, vám zahraje nádhernou věc s názvem Love Story, tak pokud jste zde s partnerem či partnerkou, klidně se líbejte u téhle skladby, je to dovoleno. Tak já jim popřeju, potom bude následovat samozřejmě něco dalšího, ale tam mám potom povolené vstup, takže já to řeknu dodatečně. Pokud se mu to podaří, tak ho představím, pokud se mu to nepodaří, tak to nemám říkat. Takže Love Story, pan Miroslav Budeš.
dovolil prozradit, že vám zahrál tohle solo budoucí armádní generál, pan Tomáš Štobinčík, to je on. A protože si v kuloárech zvanikali horu na střeše, že byl 1.1. povýšen do nové hodnosti a chlapců nic nekoupil, takže po skončení můžete mít pozvání i vy do vedlejší restaurace, kde si na něho můžete dát panáka všichni, protože je to on a opora armády České republiky, takže ti mají nejvíc zbraní a peněz, takže pan Tomáš Štobinčík, to je on, krásný solista a generální jste slyšeli, profesionální zbraní a zbraní. A teďka přijde opět váš fanouš, to je prostě jeho podvečer, až večer, on tady bude hrát až do rána, než budete tleskat. A měla to být původně Grázelova píseň, já jsem se těšil, proč? On řekne, že vám to vysvětlí, ale půjdeš do Lidova, půjdu na vrch, nepůjdu, já to vylezu, teď to řekneš. Jeřinko, to je jednoduchý. Moje babička byla babička Anna a babička Anna vždycky říkala, já nebudu jmenovat, třeba Staňa Bilbuj, nebo nevím, nebudu jmenovat, říkala, kurničopa, to je, ten růster, to bude takový grázl. Já jsem vždycky přemýšlel, co to je grázl, o mě vždycky říkali, ty jsi takový drdlo. Takže, kdyby trdlová píseň je blbost, jo, tak grázlová píseň jsem napsal, jenže jsem doma zapomněl noty. A když jsme byli větší, tak jsme si hráli na mušketýre, tak vám zahrajeme tři mušketýre. Tak už vám, jak jste stal z grázla mušketýr? František Jeřánek a jeho jako Atos, jako Portos se vám představí Lukáš Prajka a jako Aramis, pan Jiří. Teď jsem se spletl s jeho uměleckým jménem Aramis, takže se můžete těšit na tři mušketýři právě teď.
normálně, normálně to dá, to je lepší, jak ta Grázlova píseň, co na to říkáte? To byla pecka, jak si vidět, jo? To je nové, na novoroční koncertě, který mě Magno uvidíte, příště, bravo, ještě můžete. Na saxofon Ondru Dvořáka ještě, abyste to měli kompletní. Takže to je on, ten, co hrál na to sáku, já jsem ho nepředstavil a on by mě to neprominul. Takže, ale musíte zapleskat, jinak je to fakt neprominul. Takže, Ondra Dvořák, teď už bude čirá improvizace, protože víc jsme se nestihli nachystat. Teď se měnil program, tam měla být původně Gavota. Gavota není z nějakého důvodu, těžko říct, ale budou pro vás připraveny další skladby. Teď už bude zpívaná od Bílovic Chodníček, pokud se nepletu, kterou vám zaspívá Kačka Budešová s Milanem Prajkou a potom to bude Barvná láska. To je nejhorší, co se může stát, že? Takže to si odbídem už teďka, pak už budou jenom ty krásné záležitosti. Takže Valčí Barvná láska bude určitě krásné, protože tam si můžete pěkně vyválet v těch pocitech a ty emoce dát. Najevo Valčí pana Michala Čmaradí, možná on sám poznal Barvnou lásku, ale teď se můžete věnovat od Bílovic Chodníček, projdete až do Křepic, kde potkáte tu Barvnou lásku. Thank you.
který má babka a vás, a co to říká, to myslím, že? Jste celý rozkvěždění, takže my vás zase dostaneme do varu Polkou Petra Studeniče s názvem V našem dvori a potom to bude Lidová ušiatelinka. To už měl Vanoš tak napíval, že nenapsal, jestli je to valčík nebo polka, ale snad to bude valčík. Ani jedno. Takže to bude nějaká táhlica, úplně krásná, takže si můžete někdy zaspívat, to je žádoucí. V našem dvori.